in spirit and truth. Protože takové lidi Bůh hledá, ty, kteří ho budou uctívat v duchu a v pravdě. Always come with him with a thanksgiving in your heart, a thankful heart. Vždycky když přicházejte k němu s vděčným srdcem. Oh, that is so important. Come to with a thankful heart. Protože je, a to je tak strašně důležité, k němu přicházet s vděčným srdcem, s vděčností v srdci. Amen. Glory to Jesus. Well, Father, we thank you for the word this morning. Otče, my ti děkujeme dnes ráno za tvé slovo. Holy Spirit, be the teacher this morning. Duchu svatý, vyučuj nás. That we may have our hearts and our ears open to what you have to say to us. Aby naše srdce a uši byly otevřené tomu, co si pro nás dnes ráno, co nám chceš dnes ráno říct. Your word is already anointed. Protože tvoje slovo je pomazané. You have anointed me. Ty jsi pomazal mě. So just use me as a vessel this morning. Tak tě prosím, aby si mě použil jako svůj nástroj dnes ráno. Praise and glory to you. Abych ti přinesl chválu a slávu. In the name of Jesus. Ve jménu Ježíše. Amen. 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 Well, let's go to 1 Timothy chapter 3. Pojďme do 1. Timoteovi 3. kapitoly. And we're going to run through some things. I'm going to run through a bit quick because I want to get a lot done today. Dneska to bude takové rychlejší, protože chci hodně stihnout. But it says here in chapter 3, it says here, this is the true saying, if a man desire the office of a bishop, he desires a good work. Vhodné, věrohodné je to spolehlivé, věrohodné je to slovo. Usiluje-li někdo o biskupství, baží-li někdo po vykonávání služby dohledu, okay, touží po dobré práci. Let me just explain you this word bishop that's been used here. To slovo biskupství či služba dohledu. Okay, it's not another title that you'll find in the Bible under the fivefold ministry. To není další část té služby, té pětidílné služby. Ephesians 4:11 says what? First there is what? Efeským 4:11 říká, první jsou co? What? Apostles? Apoštole. Proroci. Evangelists. Evangelisté. Pastors. Pastýři. Teachers. It goes in that order. Tam to jde tak, I think. Okay, it goes in that order. Tak to je. All right. Now. A bishop. Biskup. Is a pastor. Je pastýř. You see the word elder and pastor used or elder, pastor and bishop used interchangeably. Pastýř, pastor, biskup, starší jsou v Bibli použity za vzájemně zaměnitelným způsobem. For example, there's sometimes used the word elder, which is used for the older people in the more mature people in Christ or the older people in the church. Někdy je to slovo starší potom ještě použito jako v tom smyslu jako starší v církvi, jako věkem a zkušeností v Pánu. Now, every translation you have is not perfect. I have to admit to that. A žádný překlad, který používáme, není úplně dokonalý, to třeba jako přijmout nebo třeba připustit. That's why through my studies when I'm learning a little bit of the Greek, it helps me so much to understand more. A proto já v tom studiu, když se učím aspoň trochu té řečtiny, tak mi to moc pomáhá. Now, it says he desires a good work. Tady je napsané, že kdo o tohle usiluje nebo po tomhle touží, touží po dobré práci. I desired a good work. A tak já jsem toužil po dobré práci. Why? Proč? Because I work for the Lord Jesus Christ. Protože pracuji pro Pána Ježíše Krista. I didn't pick the job. Já jsem si práci nevybral. God picked me. Bůh si vybral mě. God's going to pick every one of you. Stejně tak, jako Bůh vybírá každého z vás. God appoints, then he anoints. Bůh vybírá a potom ustanovuje a potom pomazává. God picked Saul of Tarsus. Bůh vybral Saula z Tarzu. To become the great apostle. Aby byl velikým kazatelem, apoštolem. You think you have got no talent, you've got no nothing to give to God. I kdybyste si mysleli, že nemáte žádný talent, nic nemáte Bohu co dát. Paul or Saul of Tarsus was a murderer. Nebo možná třeba si myslíte, že vy sami nemáte Bohu co dát, co nabídnout. Když se podíváte na Saula z Tarsu, to byl vrah. On zabíjel nebo nechával zabíjet a pronásledoval křesťany. He had no great talent as such. He was a very intelligent man. Ano, on byl velmi inteligentní člověk, ale kromě toho asi neoplýval nějakým zářným talentem. Listen. God doesn't want qualified people. Jenomže Bůh nehledá kvalifikované. Nobody's ever been qualified enough to work for God. Nikdo nemá dostatečně vysokou kvalifikaci na to, aby mohl pracovat pro Boha. Amen.
God will take the ordinary to make the extraordinary. Bůh bere to, co je obyčejné, aby konal neobyčejné. God used the donkey, right? Bůh použil osla, že jo? He'll use you. Použili osla, použije i vás. There's a promise. To je v tom je pro nás, to je, v tom je pro nás zaslíbení, v tom je pro každého z nás naděje. Now, let's go to verse 2. It says a bishop then must be blameless, a husband of one wife, vigilant, sober and good behavior, given to hospitality and apt to teach, not given to wine nor striker nor greedy, filthy or filthy lucre, which is money. But patient and not a brawler, not covetous. Please read that up to verse 2. Třetí kapitoly nadále. Popis biskupa. Biskup, který má být bezúhonný, muž jedné ženy, střídmý, rozvážný, řádný, pohostinný, schopný učit, nepijan, nerváč, nýbrž mírný, nesvárlivý nebo hrabivý. You'll find this in one. You'll find this in Titus the same thing. Paul's telling to Titus the same. V Titovi najdeme totéž, protože k stejným věcem vyzývá Pavel now, Tita. Let's just go quickly through some of them. A man of one wife. A muž jedné ženy. Why one wife did he say? Why didn't he say a good husband? Proč zrovna muž jedné ženy? Proč nestačí být dobrým manželem? Proč to musí být jenom jedna žena? Because out of the law came polygamy. Protože ze zákona vzešla polygamie. There was a lot of polygamy in those days. A tehdy bylo mnoho v svazku polygamních v té době. And Paul saying that, well, listen, you got to have just one wife. Apoštol Pavel říká, musíš mít jenom jednu. I mean, hey, gentlemen, one wife is enough, right? Bratři, jedna žena stačí, že jo? Say amen. You see all these amens we get? Slyšeli jste všechny ty amen? When we get to the women, they say one husband's enough. Hey, amen. Potom, kdybychom to samé řekli sestrám, sestry, jeden manžel stačí, určitě uslyšíme hlasité amen. Amen. It says here to be vigilant, sober, and of good behavior, given to hospitality and apt to teach. Má být střídmý, rozvážný, řádný, pohostinný, schopný učit. You know, there's one thing that I always maintain is that you have a loving heart towards the brethren. A je jedna věc, která je vždycky nebo kterou vždycky zdůrazňuji, to je milující, laskavé srdce vůči bratři. Have your house always open for guests. Mít dům, domácnost vždy always otevřenou příchozím hostům. Always. Vždy. And it says they're an apt to teach. Meaning not only to teach the church, but to teach the weak, to teach one another. Pohostinný, schopný učit, schopný učit slabé, schopný učit jedny druhé navzájem, schopný učit v církvi. Some people can be weak in the faith. Protože jsou lidé, kteří mohou být. Spend time, teach them. Můžete najít lidi, kteří jsou slabí ve Maybe víře. They're ignorant, they don't know. Možná jenom prostě neví, jsou neznalí. Can I just share a word with you from the Word of God? And just share something. Věnujte jim svůj čas. Můžu se s tebou podělit o něco z Božího slova? To bude jenom chvilka. Můžu? A věnujte jim, tak to investujte svůj čas. Not given to wine. Nepijan. You know, let me say this, and maybe you don't know this or whatever, but in the olden times, in the Roman times, what they used to do is they used to put a bit of wine into the water. It was 1 to 20. A možná, nevím, jestli to víte nebo ne, k tomuto dřív se voda mísila s vínem v poměru 20:1. And that was to disinfectify the water. A to proto, že tím tu vodu alkoholem vodu desinfikovali, protože ta voda opravdu nebyla čistá. Okay. Now, a lot in those days there was a lot of grape juice. A samozřejmě taky co používali, to byla ta šťáva z hroznu. Okay, and there was also wine, which is alcoholic. A potom kromě toho taky bylo samozřejmě i to víno, které bylo a už jako s alkoholem. Now, I say this with reserve. If you've ever had that's why we don't do the Lord's Supper with wine. We do it with grape juice. A tohle jako berte tak jako do určité míry jako by s rezervou nebo prostě takhle je to tady. I toto je důvod, proč my, když slavíme večeři Páně, pak je to s hroznovou šťávou a ne s vínem. If somebody's had a problem with alcohol in their life, jestliže měl někdo problém v životě s alkoholem, and somebody offered them alcohol, a někdo mu nabídne alkohol, there's a spirit of alcohol that can return back into that person. Pak se člověku prostě může znova podlehnout tomu duchu alkoholu. Okay. Remember what it says in the word. It says don't be drunk with wine, but be drunk in the spirit. Bible nás vždy říká, neopijte se vínem, ale buďte v duchu svatém. Okay. I say this. You don't need to drink. Co říkám já? Říkám, že alkohol nepotřebujete, pít nepotřebujete.
I'll just say that. There's a lot of other good things there to drink than alcohol. To je prostě u toho skončím, je mnoho lepšího pití než je alkohol. You know, they say that the social drinker after a period of time became an alcoholic. O tom takovém tom společenském pijákovi, nebo prostě takový ten, jako co člověk, co pije jenom u společenských příležitostí, o tom je zvětšinou řečeno, že stejně nakonec z něho ten alkoholik bude. The Bible says bad company corrupts. Protože Bible dál k tomu říká, špatná společnost kazí dobré mravy. And don't give room to the devil. Ano, nedávejte místo ďáblovi. That's right. Don't be a striker, don't be quarrelsome. Ať není rváč. Always wanting to argue. Hádavý. Vždycky pořád připravený skočit do bitky. Don't be greedy for money. Nebuďte hrabiví. Let me say this. 1 Timothy 6:10 says this. 1. Timoteova 6:10 říká. It says it's the love of money which is the root of all evil. Tam je napsáno, že láska k penězům je kořen všeho zlého. The love of money. Láska k penězům. I remember this. One person said to me, if you have no money, you're poor. A jeden člověk mi kdysi řekl, víš, když nemáš peníze, seš chudý. But if you only have money, you're poorer. Ale jestliže to jediné, co máš, jsou peníze, pak seš ještě chudší. Okay. God, the God of Mammon, rules people's hearts and destroys them. Protože Bůh Mammon vládne lidem, jejich životům a ničí je. You know what J.D. Rockefeller said one time, one of the wealthiest men in America? Jeden z nejbohatších lidí v Americe, J.D. Rockefeller, víte, co jednou řekl? He was a billionaire at the time. On tehdy byl miliardář. He said just a next one more extra dollar. A on říká, že jakože kdy bude dobře, až bude mít vždycky o dolar víc. Never enough. Vždycky kdy je dost. Vždycky o dolar víc. Nikdy, v podstatě nikdy není dost. Where is that? In Proverbs, I think it's 16:24, if I remember correctly. Jestli si to dobře pamatuju, tak je to v přísloví 16:24. If you give freely, you receive freely. Říká, kdo štědře dává, štědře bude přijímat. In other words, the more you give, the more you get back. V podstatě čím víc dáte, tím víc dostanete. That's how God works. Tak jedná Bůh. Ask me how I know. Zeptejte se mě, jak jsem na to přišel. We did it by faith. A to všechno je otázka víry, a když člověk jedná ve víře a Bůh je tomu věrný. Be patient, not a brawler or a covetous. Trpělivý, rozvážný, mírný, nesvárlivý, okay. Nehádavý. Verse 4 says one rules well his own house, having his children into subjection with all gravity. Má dobře vést svou rodinu a udržovat děti v poslušnosti se vší počestností. Nevím jak vy, ale u nás doma to ještě dokonale není. Hands up, who's got it perfect at home, we're going to come and live there. Přihlaste se, kdo to máte doma dokonale, my se k vám nastěhujeme. You got it perfect at home? We're coming to live tomorrow. Jedem k vám. I'm packing my bags and we're coming. Stěhujeme se. I hope you have enough room. Doufám, že máte dost místa. Good. To je dobře. Máš Teresku, máš dost problémů. I don't know about. We got it good, but we ain't got it perfect. Nevím jak vy, jako u nás to je celkem dobré, ale není to dokonalé. Let me say this. What we try to maintain in our house is the spirituality to become the primary focus. Ale jedna věc, kterou pokládáme za důležitou, je, že duchovní věci přicházejí jako první, jsou ty nejdůležitější. We get on our knees and we pray. Kdy na kolenou se modlíme. We forgive one another. Odpouštějí se jeden druhému. We learn to love one another. Učit v učení se milovat jedni druhým. We build each other up in the word of God. Budování se navzájem v Bohu. That's what we do. We come under subjection to the word of God. To je to, když se podřizujeme Božímu slovu. And our children have to be obedient. A děti prostě poslouchat musí. As it's simple as that. Je to jednoduché. There's no compromise in there. Protože v téhle otázce nelze najít nějaký kompromis. You know the golden rule in the house? Znáte to zlaté pravidlo, které v
vládne domácnosti. Those who have the gold, you listen to. Ten, kdo má zlato, ten velí. Okay. All right. Number five. Za páté. So if a man know not how to rule his own house, how shall he take care of the church of God? Neumí-li však kdo vést svůj vlastní dům, jak se bude starat o Boží shromáždění? You know, when I was in business as a young man, když jsem podnikal ještě v mládí, I met a very wealthy man who was very well in business, and he had a lot of good advice to give. Potkal jsem se s člověkem, který byl, kterému se v podnikání dařilo velmi dobře, který měl spoustu zkušeností, prošel si vším možným a měl toho spoustu dobrého, co říct. And he told me about how to write my goals and all these things. On byl ten, kdo mě učil o tom, jak si stanovovat cíle, jak si to všechno zapisovat a tak dál. And he said to me this one day. A jednou se mě zeptal. He said, never come to work to try to make order in your job if you haven't got order at home. Tak, a jednou mi řekl, víš, prosím tě, nechoď do práce s tím, jak to tam dáš všecko do pořádku, dokud jsi to nedal do pořádku doma. And he was so true. A to je obrovská pravda. I've always been a person who had order in my place, in my life. Já jsem vždycky, jako jsem takový člověk, já to mám rád všecko na pořádku. When I lived alone, you could come in my place and you could see everything tidy and clean. Když jsem, when I was alone. Dokud jsem žil sám, tak jsem měl doma pořádek. When I got married, it changed. Když jsem se oženil, všechno bylo jiné. Don't ask me what happened. Neptejte se mě, co se stalo. Okay, but I was learned to have order in my life. Prostě to je něco, co jsem se musel naučit, je mít v životě pořádek. Somebody came and ruined it. Někdo přišel a všechno mi to pokazil. Praise the Lord. Sláva Pánu. You know what it's talking about, not having it nice and vacuum cleaned. Sorry? It's not talking about it having it nice and vacuum cleaned. A tady tyhle verše nemluví o tom, jestli máte doma povysávané nebo nemáte. I'll tell you something that's very people, when I was living as a bachelor and I was a businessman. Já, když jsem žil jako starý mládenec a podnikatel. I had sisters from church ask me. They said to me, "Oh, and brother Randy, do you have any food at home?" A tak se mě vždycky sestry v církvi se mě ptali, říká, bratře Randy, no a co jíš? I said, "I got food at home." Říká, jo, já doma jídlo mám. Do you have something in the fridge? A říká, no, a to je dobře, a co máš v lednici? I said, "Of course I have." Nebo říká, tak jako máš ledničku? A říká, no mám. The light. On říká, no a co v ní máš? No světlo. Žárovku. That's about all I had. And when I met my wife, all I had was yogurts. A pak když jsem se oženil, tak v té lednici nebylo jenom světlo, ale samé jogurty. Yogurt. Je, zase jogurt. I thought my wife was the yogurt king. Já jsem myslela, že to byla královna jogurtu. I thought she had shares in the yogurt company. To vypadalo, že tam měla jak se to řekne? Ne. Že měla podílové listy v jogurtové společnosti, v jogurtárně. What it's talking about here is your children come under the subjection of your authority. That's what it's talking about. Tady ty verše, o čem tyhle verše ale mluví, je to, že děti jsou v podřízenosti svým rodičům. And if you don't know how to do it, you buy the biggest wooden spoon you can get. A když se vám v tom nedaří a jak si to nejde, pak půjdete a koupíte tu největší vařechu, jakou najdete. Víš, kolik z vařek jsem zlomil? You want to make your porridge and you're looking through a wooden spoon. Where's the wooden spoon? Děláte si ráno ovesnou kaši a zjistíte, že schází k vařechy. Říká, kde jsou? Okay. Number six. Šestý verš. Not a novice, lest being lifted up with pride, he fall into condemnation of the devil. Nenováček, aby se nadul a neupadl do viny ďáblovi. Okay, that's talking about pride. Tady se hovoří o píše. Listen, if any of you are desiring a good work, jestliže kdokoliv z vás touží konat dobré dílo pro Pána, make sure there is some maturity, stability and a good foundation of the word in your life. Pak je potřeba, aby váš život byl pevný, zakotvený v Božím slově, aby měl základy, abyste byli zralí. Because otherwise, hey, look at me, what I'm doing. Protože jinak se může stát, že se vám to nějak v životě otočí, nemůžete si říkat, je, podívejte, co všecko umí, that's how co Lucifer všecko dělá. A to je byl důvod, proč padl Lucifer. That's how he fell. To byl důvod, proč padl one Lucifer. Of the archangels of heaven. Jeden z nebeských archandělů, okay. A padl kvůli píše. Pozor I na have to. Seen in ministry,
that the devil is smart enough to leave the person alone for a while. Víte, já jsem to sledoval ve službě. Ďábel je dost chytrý na to, aby vás po dlouhou dobu nechal být. Aby vás nechal na pokoji. He leaves you alone. On vás nechá tak. Until you get bigger and more puffed up. On vás nechá na pokoji a všecko se daří a vy jako rostete a tak se nadouváte. And at the right time, bam. Nadouváte a pak přijde ten pravý okamžik a jednou bác. That he doesn't only take you, but he takes a whole heap of people with him. A potom najednou bác a nepadnete jenom vy, ale celá hromada lidí, kteří jsou okolo vás. Beware. Buďte bdělí. Beware. Number 7. Za sedmé. Moreover, he must have a good report of them which are without, lest he fall into reproach and the snare of the devil. Musí však mít i dobré svědectví od těch, kdo jsou zvenčí, aby neupadl v hanbu a ďáblovu past. I'm going to ask you a question. If I invited each and every one of your neighbor here today and I told them to stand here and I want you to tell me about how the Kulhanovi family is, how the Anilovi family is. Co by se stalo, kdyby to stalo? How the Kubicek family is. I want you to come and tell us, stand here, the unbelievers, and tell them what you think about that family. Co by se stalo, kdyby na tohle místo byli sezváni sousedi, každého z nás? How would you feel? A tady by se byli vepředu a teď by se jich ptali. Tak nám řekněte, jací jsou Kulhanovi, jací jsou Španělovi, co nám řeknete o Kubičkovi? Would you feel confident? Byli byste jako... Nevadilo by vám to, nebo byste se začali trošičku obávat? Wouldn't bother you. Well, good. I'm going to go and get them. They're outside. Já v pořádku, mám. They're waiting outside the door. Čekají. Jsou za dveřma. Think about it. Popřemýšlejte nad tím. I don't care what the world says about me. A jako mě na jednu stranu je úplně jedno, co o nás říká svět. All I care is that I was a light to them and they saw Jesus in me. Na jednu stranu je úplně jedno, co o vás říká svět. Na druhou stranu je ale třeba, abychom byli světu světlem a solí. They say there is something different about them. Aby museli vyznat, aby museli říct, víte, oni jsou nějací jiní. Oh no, they're always angry, they're always arguing. A oni řeknou, no víte, tak u nich se pořád řve, oni se tam pořád hádají a oni jsou takový celý jako, oni jsou takový jako celý naštvaní, no ani moc nezdraví, no. No, víte, procházeli jsme těžkým obdobím, no ale jako nikdo z nich nepřišel, ani si nás nevšimli. To není ani světlo, ani sůl světa. Make sure you have a good report. A v tomhle ohledu se buďme jistí, že o nás mohou vydat dobré svědectví. Přemýšlejte nad tím, protože toto je důležitá věc. All right, number 8. Za osmé. It says likewise must the deacons be grave and not double-tongued, not given to much wine, not greedy, a filthy looker. Rovněž pečovatelé, diákoni, ať jsou taktéž důstojně vážní, ne obojetné řeči, nemající nelibující si v přemíře vína, netoužící po mrzkém zisku. Okay, what's a deacon? Kdo je to pečovatel, diákon? What does he do? Co dělá? In the church. V církvi. He's an administrator and a helper to the ones who are in the office of the fivefold ministry. On diákoni, pečovatelé jsou administrátoři a pomocníci ve službě těm, kteří jsou v církvi ve službě, starším. To jsou lidé, kteří jsou tou pravou rukou lidí ve službě. And we have deacons in the church. Církvi jsou, v této církvi jsou, nebo v tomto sboru jsou diákoni a to, co dělají, dělají dobře. And I thank God for them. A já jsem za ně vděčný. Now it says here what they should do and what they shouldn't do, but it says in verse 9. Tady potom se samozřejmě popisuje, co mají nebo nemají dělat. Holding the mystery of the faith in a pure conscience. A devátý verš ale říká, podržující tajemství víry v čistém svědomí. Let me explain this. Every church, every denomination has a statement of faith. Každá církev, každá denominace má své vyznání víry. They believe in certain things. Věří určitým věcem.
Now, what's happening today, a lot of this statement of faith is changing. A co se děje v dnešní době je, že mnohá tato vyznání víry se mění, jsou modifikována. I got one program coming, it's going to be called About Christendom, about the things that's happening in the church today. A jeden z těch programů, který připravujeme, je o křesťanství, co se vlastně vůbec děje mezi křesťany v dnešní době. A lot of these things are not scriptural. Protože mnohé z toho, co se děje, nemá s Biblí nic společného. Traditions of men. To jsou ty lidské tradice. Okay. What this means is you hold strong to the faith in which you've believed in the beginning. A tak držet to tajemství víry v čistém svědomí je držet se pevně toho, čemu jste uvěřili. Jesus Christ and him crucified. V Ježíše Krista a jej ukřižovaného. To je tajemství víry. Okay, that's what Paul's saying to the church. To je to, k čemu Pavel vyzývá církev. Držte se toho. And let these also be proved, then let them use the office of a deacon, being found blameless. Even so, their wives be grave, not slanderous, sober, faithful in all things. Read the 10 A ti nech jsou nejprve přezkušováni, potom není-li proti nim námitek, nech pečovatelskou službu konají. Ženy, ať jsou taktéž důstojné, vážné, nepomlouvavé, střízlivé, ve všech věcech věrné. We have deaconesses in the church. My máme v církvi diákonky. And they have the same qualification as a deacon. A jich se týká tatáž kvalifikace jako mužů. Being a woman of one man. Žena jednoho muže. Not greedy for money, not drunk. Žena jednoho muže, nehrabivá, jdoucí po penězích, ne pijanka. Okay, so they're important that it's a office for men and women. Tohle je něco, co je jak pro ženy, tak pro muže. And let me say this, sometimes you find more faithfulness in the women than you find in the men. A je třeba říct jedno. Mnohdy v této službě naleznete větší věrnost se ženami než nebo této v službě jsou věrnější ženy než muži. Okay, number 12. Za 12. Let the deacons be the husbands of one wife, ruling their children and their own houses well. Pečovatelé, diákoni, nech jsou muži jedné ženy, dobře vedoucí děti i své vlastní domy. Can I ask you, because I see there's quite a few families here and husbands and wives. Jestli se vás můžu zeptat, protože tady jsou tady rodiny, manželé, manželky. What would you consider the number one thing of ruling your house well? Co pokládáte za to nejdůležitější? V té otázce, jako aby se mohlo říct, že dobře vedete svou domácnost. What would be that number one thing that would rule you, that you think I should rule my house with this as being priority number one? What would that mean? Co je tím nejdůležitějším? Co je prioritou číslo jedna, abyste mohli říct, vedu svou domácnost dobře? Co k tomu potřebujete na prvním místě? Okay, the fear of the Lord. Good. Bázeň před Hospodinem. What else? Co ještě? Jesus. What else? Co ještě? Okay, let me say this. Paul spoke about this in Corinthians 13. He's talking about faith, hope and love. He said the greatest thing of these is love. Já to kam mířím je ta první Korinským 13. kapitola. Předtím apoštol říká je víra, naděje a láska. Why? Ale největší z nich je láska. Love hopes all. Protože láska vždycky doufá. Love believes all. Láska vždycky věří. Love endures all. Láska všechno překoná, vždycky vytrvá. Love bears all. Láska all things that love does. Tak, láska překoná, láska vytrvá. If the center of your family has not got the love of Christ in each and every one of you, jestliže v našich rodinách není středobodem Kristova láska, pak neobstojíme. Because the two greatest commandments is to love the Lord thy God. Protože ty dvě největší přikázání jsou, nebo ty dvě v podstatě pro nás přikázání jsou miluj Hospodina svého Boha celým svým srdcem, myslí a tak dále a potom miluj bližního svého. A členové vaší rodiny, to jsou ti nejbližší bližní, jaké máte. And yourselves. Jako sám sebe. If you won't find love in a family, the love of God that agape loves, you'll find discord. Jestliže v rodině není Boží láska, láska agape, pak je v ní svár.
I'll share something with you. I really didn't want it, but I'll share this with you anyway. Já jsem to nechtěl říkat, ale because to I don't want to look a hypocrite. Protože já tu nechci být za pokrytce. We had a family issue on this weekend. My jsme tento víkend jsme tak jako měli takovou rodinou, proběhla taková rodinná záležitost. I preach to my family. A já doma kážu. I preach. Já doma kážu. I really, you know, I preach. Já když kážu, tak kážu. I take out the word and I preach to my kids. I preach to my wife. Já kážu svým dětem a kážu i doma. Kážu svým dětem své rodině. Amen, bratře. And I said, well, this is what the word of God says. A v podstatě říkám, tohle říká Boží slovo. Why should I interject any of my ideas or philosophies or experiences into the situation? Není třeba, nebo proč do jakéhokoliv situace vnášet vlastní názory, filozofie, pedagogické poučky. Proč, k čemu? I say, let's go to the word. Protože já si říkám, pojďme do Božího slova. So what we did was, everybody sat down. Takže jsme se posadili. And they heard Daddy preach. A tatínek kázal. From the word of God. Z Božího slova. And I said, I'm not going any other way but this. A říkám, přes tohle vlak nejede. So what I did was I went into Colossians chapter 3. A tak jsme byli v Koloským, nebo jsem šel do Koloským 3. kapitoly, verse 12, verse 14, somewhere there. Do 14. verše. And it says there, forgive one another as Christ forgave you. Odpouštějte jedni druhým tak, jako Kristus odpustil vám. And we all got on our knees. Potom jsme si poklekli. We all held hands. Drželi jsme se za ruce. We all looked eye to eye. And we said, please forgive me for what I've done to you. Z očí do očí, říkají, odpust mi prosím to, co jsem ti udělal. And it was reciprocal. They had to say back to us. A ta omluva nebo ta prosba o odpuštění byla vždy vzájemná. Then we prayed. Pak jsme se společně modlili. Forgave one another. I said these three things. Let me help you with some things. Odpustili I said three things. A možná pomůže to asi i vám tři věci. Now listen to this. This is what I felt in our. This is what the Holy Spirit gave me. To bylo, co Duch Svatý v té situaci dal mě Number pro one, nás. Za prvé. Forgive one another. Odpouštějte jedni druhým. Odpouštějte si navzájem. You do that with the Spirit of love. A k tomu to lze udělat jedně s duchem lásky. Number two, repentance. První je tedy odpouštějte si navzájem, druhé čiňte pokání. Turn from the wicked ways that you had. Odvraťte se od svých zlých cest. The things that you said, done and thought. Od toho, od zlých cest nebo od zlého způsobu přemýšlení, mluvy, skutku. A myšlenka. And turn it over to God. A odevzdejte tyhle všechny, dejte Bohu. And then surrender your life to God. A potom to je to podřízení, se poddání svého života Bohu. Forgiveness, odpuštění, repentance, pokání surrender. A odevzdání se, podřízení se. And then surrender one to another as well. A potom nejprve podřiďte se Pánu a potom jedni druhým. Poddávejte se Pánu a potom jedni druhým na sobě navzájem. It says in Ephesians chapter 5. Efeským 5. kapitola. It says submit one to another in the fear of the Lord. Říká, v bázni Hospodinově se podřizujte jedni druhým. I think that's verse 21 or something like that. Kolem 21. verše. That's what we need to do. A to je, co musíme dělat. Co then je you hug one another. Pak se obejmete. You love one another. S láskou. And then now you're on the road. On that, you've gone back onto that narrow road, following Jesus. A to je potom takovým způsobem se člověk vrací zpět na tu úzkou cestu vedoucí za Ježíšem. Amen. Hey, listen, I got to share this with you because I'm not going to come up with some other person's preaching or philosophy. I'm experiencing some experience. Tyhle věci jsou, já tyhle věci musím říct, protože nestačí přicházet s něčí cizí filozofií, s cizími názory, ale je potřeba tyhle věci žít. The word will always work. Protože a Boží slovo vždycky bude fungovat. Okay, let's go. Verse 13. 13. verš. For they who have the use of the office of a deacon will purchase to themselves a good degree. And great boldness in the faith in which is Christ Jesus. Ti zajisté, kteří dobře vykonávají pečovatelskou službu, dobývají sami sobě dobrého stupně a mnoha smělostí ve víře, víře v Krista Ježíše. God entrusted you with that position. Bůh vám svěřil
tuto funkci. Oh, but I only clean the toilets in the church. No, tak jako co, však akorát umiju na záchod v církvi, no. Well, guess what? I started cleaning toilets in the church. No, já jsem také čistil záchody v církvi před mnoha lety. God entrusted me that position to do. Bůh mi svěřil tohle dílo. God's entrusting you with some small things to do. Be faithful to what he's called you to do. A i kdyby to, co vám Bůh svěřil, to dílo, které vám svěřil, máte pocit, že je malé, přesto v něm buďte věrní. Ah, but I want to preach. Tyž, ale já bych tak chtěl kázat. I've seen all these people come up here. Ah, I want to preach. A je spousta takových, kteří říká, je, já bych tak chtěl kázat, nebo chtěl. You know what? You can. A víte co? Klidně můžete. But be faithful in the small things first. Úplně klidně, jako úplně klidně kázat můžete, ale nejprve musíte být věrní v malých věcech. But remember, you give a greater account when you come and teach and preach. Ale pak taky si potřeba v té záležitosti uvědomit jednu věc. Jestliže půjdete, abyste kázali a vyučovali, pak vydáte počet. Okay. A vaše zodpovědnost bude mnohem větší. These things I write unto you, hoping to come to you shortly. Tyto věci ti píši v naději, že k tobě brzy přijdu. Paul wanted to come to see Timothy. A apoštol Pavel chtěl navštívit Timotea. You know, Timothy was a great man of God. A Timoteus byl úžasný člověk Boží. To what Paul told him to do. Byl poslušný tomu, co mu přikázal skrze Ducha svatého apoštol Pavel. Now, this is a very interesting verse. Duch svatý skrze apoštola Pavla. And he says, but if I tarry long, that you may know how you ought to behave yourself in the house of God. A ten 15. verš je ale důležitý, jako já chci přijít, ale kdybych se však opozdil, chci, abys věděl, jak je třeba se chovat v domě Božím. Okay, stop. There have been people in this church, in the house of God, who have not conducted themselves well. A v církvi, tak jako tady ve sboru, byli lidé, kteří nevěděli, nebo kteří nevěděli, jak je třeba se správně chovat v domě Božím. We need to conduct ourselves in the house of God with love, with reverence and obedience to what God has called us to be in this church, a family. Musíme vědět, jak se máme chovat. Jak je třeba, jak je správné se chovat v Božím domě, jak se chovat s úctou, s poslušností k Božímu povolání. Yeah, it says the house of God, which is the church of the living God. Vím, že církev v domě Božím, vím, že církev Boha živého. This is the church of the living God. Tohle je církev živého Boha. That's what it says. This is the house of God. Okay. Tady se to prostě píše. Samozřejmě i my jsme Božím domem a my jsme ti, kteří tvoří církev. Proto církev je domem Božím. We've just come together as a church. Se scházíme jako církev. He bought the church with his blood. Remember that. A nezapomeňte, že on církev vykoupil vlastní krví. The pillar and the ground of truth. Tedy jím, že církev Boha živého, sloup a opora pravdy. This is the pillar. This is where the ground of truth is the church. Církev je sloupem, církev je územím, oporou pravdy. Do you know what a pillar is? Víte, co je to sloup? A pillar holds things up. Sloup slouží k tomu, aby prostě něco podpíral, aby to držel. Is that correct? Je to tak? We're there to hold each other up. My máme takto podpírat jedni druhé. Okay, it is that's where the strength is. Protože v tom je síla. Where together there's unity, there's strength. Tam, kde jsme společně v jednotě, tam je v jednotě je síla. Now it says, and without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifest in the flesh, justified in the spirit, seen of angels, preached unto the Gentiles, believed on in the world, received up into glory. V pravdě veliké je to tajemství zbožnosti. Ten, který se zjevil v těle, byl ospravedlněn v duchu, ukázal se andělům, byl hlásán národům, ve světě mu uvěřili, byl přijat ve slávě vzhůru. Amen. Okay, let's go to chapter 4. A čtvrtá kapitola. I want to spend some time on this one this morning. It says here, now, the Spirit speaks expressly that in the latter times some shall depart from the faith, giving heed to seducing spirits and the doctrines of devils.
Read verse 1, please. Duch výslovně praví, že v posledních dobách někteří odstoupí od víry, přidržující se bludných duchů a učení démonů. All right. Doctrines. How many doctrines do we have? Kolik máme in the Bible? O kolika učeních hovoří Bible? We have five basic doctrines. Jejich pět základních učení, o kterých hovoří Bible. The doctrine of God. Učení či doktrína Boží. The doctrine of Jesus Christ. Učení Ježíše Krista. The doctrine of apostles. Učení apoštolů. The doctrine of demons. Učení démonů. The doctrines of man. A učení lidské. Okay, you'll find those five doctrines specifically in the Word of God. Těchto pět je specificky zmíněných v Bibli. It says here, people shall depart from the faith by seducing spirits. To je napsané, že v pozdějších dobách nebo v posledních dobách někteří od víry odpadnou věnují se pozornost podvodným duchům. Bludných duchům. You know what doctrine means? Víte, co je toto učení, doktrína? Well, teaching, yeah, you no, stayed in Czech. Doctrine is teaching. My to máme v češtině, správně v češtině, toto učení, to vyučování. Now, let me say this. Učení démonů. Everything that has a religious spirit is a doctrine of a devil. Všechno, co v sobě... Všechno, do čeho se míchá náboženský duch, je učení démonu. Every cult, každý kult, every religion, každé náboženství, every false teaching, každé falešné učení, is a seducing spirit that's coming to the church to get people out of the true doctrine, which is having faith in Christ. Je do církve přinášeno bludnými falešnými duchy a učením je učením démonu právě proto, aby to lidi vzalo a odloudilo od pravdy. I'll be open. Why not? It's my show. budu upřímný, nebo řeknu to na rovinu, tak. Jehovah Witness. Svědci Jehovovi. It's a doctrine of the devil. Učení svědků Jehovových je učení démonů. There's no deity of Christ in that doctrine. Proč? Protože popírají božství Kristovo. Catholicism. Katolicismus. They'll throw Mary in there as well. Ti si tam zas přihodili Marii. What does that say? She was a great woman. Bible o ní hovoří jako o blessed woman. Ženě požehnané, ženě úžasné. Highly favored. Ženě, která našla přízeň. But she needed a savior. Ale ona sama potřebovala spasitele. Amen. She needed a savior. I ona. Her own son was the savior of the world. I ona, tak báječná žena, potřebovala spasitele, kterým byl její vlastní syn. There is a fine line drawn between doctrines of devils and doctrines of man. Mezi učením démonů a učením lidským je tenká linka. You'll find that in the Christian church today. I to lidské učení najdete v křesťanské církvi. Oh yeah. I could show you, I could spend here the rest of the afternoon showing you things and telling you things what's in the church which is not of God. Do večera bychom tu mohli být při vyjmenování toho, co všechno je v církvi a nemá to nic společného s Bohem. Beware of seducing spirits. Dávejte si pozor na učení démonů bludné duchy. What is it? 1 John 4:1. 1. Jan 4:1. It says test the spirits. Bludným podvodným duchům. Ta první Janova nás vyzývá k tomu, abychom zkoumali duchy. Rozlišovali. 4:1. 1. Jan 4:1. On říká, zkoumejte, rozlišujte duchy, jestliže to, co je od Boha. God is this is of you. Bože, jestliže tohle je od tebe. Speak to me. Mluv ke mně. Give me peace into my heart. Dej pokoj do mého srdce. You know, like even like putting out the fleece, so to speak. Trošičku tak jako jo, prostě to rouno rozprostřít před Pánem. Wait on God. Očekávejte na Hospodina. Beware. Bděte. You know what the Lord showed me when I was in England? Víte, když jsem byl v Anglii, Pán mi něco ukázal. The Lord showed me in 2015 the Czech Republic will have the greatest spiritual revival they've ever seen in the last 200 years. Že Česká republika v tom příštím roce zažije probuzení takové, jaké bylo předtím po těch 200 let. But you know what before that's going to happen? Ale víte, co se stane předtím? Many will fall away. Mnozí odpadnou. Many will fall from the faith. Mnozí odpadnou od víry. It's what we call odstoupí od víry. Dojde k tomu přesívání.
There's going to be assisting in the church. Prostě v církvi církev bude projde přes síto. You know, Jesus said, "I know who are mine." A Ježíš sám říká, já vím, kteří jsou mí. I'm a under pastor. You know, Já jsem Ježíšův podřízený. I know who are mine here. Stejně tak jako já vím, a tak i na mě je, abych já věděl, kteří jsou mí. Abych já věděl, kteří jsou na tomto místě moji, kteří byli dáni mě. We saw a huge amount of people here every week for month after month after month. Měsíc po měsíci to bylo plno, to bylo spousta lidí, každý týden někdo nový. But they were not of the flock. Ale nepatřili k tomuto stádu. They were not of the flock. Nepatřili k tomuto stádu. They came from another flock. Patřili do jiného I know stáda. Who are my sheep. Já vím, které ovce byly dány mně. People call me regularly through the week. Mm-hmm. Old pastor. Lidi mi telefonují přesně, no pastore tohle, pastore tamto. I don't think I'm your pastor. Jenomže bez ohledu na to, jak mi říkají, tak já nejsem jejich pastýř. I haven't got an advice line. Já nejsem tvůj pastýř, zavolej vlastnímu. Já nejsem poradenská linka, já nejsem infolinka. I'm not. Já nejsem. I'm not going to give out opinions and what I think. No, I'm not. Já nejsem infolinka, abych poskytoval po telefonu vlastní názory a rady. I'll say you need to pray more. You need to get on your knees in your prayer closet and seek God's face. That's what you need Častokrát je odpovědí jenom to, prostě sama. Klekni před Pánem, modli se, hledej jeho odpověď. If you want to stay faithful to the end, make sure your faith is placed in what Jesus Christ done for you at that cross. That's how you're going to make sure you're going to stay right to the very end. A jestliže chcete zůstat věrní až do konce, pak pozor na jedno. Aby vaše víra byla jedině a pouze v tom, co pro vás Pán Ježíš vykonal na kříži. Přestaňte hledět k člověku. K jakýmkoliv věcem. I heard something when I was in England that Já jsem byl v Anglii, slyšel jsem tam jedno. Pastor Bob said that there was a brother who had, which I know myself personally, he had 3,000 people in his church. Mluvil o jednom bratrovi, kterého já osobně znám, říká, u něho ve sboru bylo 3,000 lidí. And when there was a new fad down the road, 800 people just left the church. A potom v církvi nebo ve sboru, který byl o kousek dál, prostě přišli s nějakou novou módou a tak 800 lidí z církve se zvedlo a prostě se přestěhovali o pár baráků dál. And then a few months later they come back and say, "Pastor, we're sorry." A po pár měsících přišli se svěšenou a říkali, "Víš, pastore, nám je to líto, promiň." Itchy ears. To jsou ty lechtivé uši, jak svrablavé, ano, kraličtina. Svrablavé uši, to bude nádherné. Okay. Verse 2, it says, speaking lies in hypocrisy, having their conscience seared with a hot iron. Hang on. Těch, kteří pro pokrytectví mluví, druhý verš, lež, a mají vypálené znamení na vlastním svědomí. All right. Now, it says here, let's go to verse 3 because I'll explain everything. A třetí verš, protože tam se to vysvětluje. Forbidding to marry and commanding to abstain from meats which God has created to be received with thanksgiving of them which believe and know the truth. So please read verse 3. A třetí verš říká, tito lidé zabraňují lidem ženit se a nařizují jim zdržovat se pokrmu, které Bůh stvořil, aby je s děkováním požívali ti, kdo věří a poznali pravdu. You know, I met when I was in England, I met the Hare Krishnas on the street. Já když jsem byl v Anglii, já jsem se tam potkal na ulici s tím davem Hare nebo s tím zástupem Hare Krishna. You know, if you let me loose in an English-speaking country on the street, beware. Víte, když mi dáte prostor na ulici v anglicky mluvící zemi, to je prostě pozor na mě. I'll go and speak to anybody about the gospel. Protože tam já můžu jít úplně za každým a mluvit evangelium. Nobody else.
tens of thousands of people, tens of thousands of people walking by. I'm the only one that goes up to them to confront them. Tam prostě tam po té ulici tam byly opravdu tisíce lidí, možná desetitisíce lidí a všichni se jim vyhýbali, nikdo se jich nevšímal, a já jsem prostě šel a šel jsem tam za něma. My first question was this to them. I said, now who's Hari and who's Krishna? A já jsem se jich ptala, říkala, prosím vás, kdo je ten Hari a kdo je ten, který je Hari a který je Krishna? It sounded like an Indian meal, you know, an Indian dish, you know. I'll have one of Hari Krishna, please. Mě to trošku připadalo jak nějaké něco jako meníčko v indické restauraci. And I said, oh, it's God. On říká, no, to je Bůh. So Krishna's God to you, right? On říká, takže Krishna je teda váš Bůh. Oh, he's God of love and all this. Look at all the people here without ano, love and on je, God. On je Bohem lásky. Podívejte se na všechny ty lidi kolem sebe. O, lidi potřebují lásku. Maybe that's your God, but he ain't my God. Because my God's the true God. Ale třeba je to váš Bůh, ale můj Bůh to není, protože můj Bůh je Bohem skutečný. And she was telling me all the things about what was written in the Bhagavad Gita and all the old scriptures they had and all this stuff. A ona, prostě my se spolu mluvili, ona mi vysvětlovala, co všechno je v těch starých svitcích a prostě v těch jejich knihách. Now, there's one thing I noticed on them. Ale tak jak jsme se tam povídali, já jsem si všiml jednoho. They wear no leather. Že nikdo z nich na sobě neměl nic koženého. You know, everything has to be material. Všechno musí být jako kané, přírodní, ale jako ale všechno musí být jako ze zeleniny, jo, prostě nic živočišného. So under their God they have, they start to make these laws and regulations. They forbid you this, they forbid you that. Takže to je jedno z těch učení, které říká, no. Ano, ale nesmíš tohle, nesmíš tamto, nesmíš taky to. Can't eat this, can't eat that. Nesmíš jíst tohle, nesmíš jíst tamto. You can't touch that. Nesahej. You understand what I'm trying to say? Now. Jo, chápete to? God gave us everything for us to enjoy. A Bůh nám dal, on říká, tohle všechno jsem ti dal, tohle všechno jsem stvořil, aby ty z toho měl prospěch a mohl se z toho těšit. Paul said this. A apoštol Pavel říká. All things are helpful, but not all things are beneficial. Říká, všechno mohu, ale ne všechno mi prospívá. You can eat your pork roast on Sunday. Klidně si v neděli dejte ten bůček. Okay. It might not help you physically because there might be a lot of fat that might cause some problems. Ono vám to třeba on ten buček vám třeba jako fyzicky neprospěje, že jo, protože tam je ten tuk a cholesterol a tak dál. Okay. But it was given to, by God to us. Ale i tenhle byl dán Bohem nám, abychom se z něho těšili. Let me say this about the Hare Krishnas. Let me get back to that. Abych se vrátil zrovna teda k těm Hare Krishna. I said this in the end. I said, "You know what I like about what I believe in and my Christian faith." A já jsem to končí říká, víte co jako mě strašně moc těší na mém Bohu a na tom, čemu věřím? We have forgiveness. Že nám byla dáno odpuštění. We have forgiveness through the blood and that shed blood of Jesus Christ on the cross, and I said every man needs forgiveness in this world because everybody's a sinner and we have forgiveness and you don't. A já říkám, víš, nebo víte, to, co je úplně úžasné na mém Bohu, je to, že ten mi dává odpuštění skrze krev Ježíše Krista. A každý člověk na této zemi potřebuje odpuštění a vy ho nemáte. And they were quiet. A bylo ticho. Oh, we gotta go now. A bylo ticho, říká, je, víte co, my už musíme jít. Of course you gotta go. Jasně, že musíte jít. Man, see, seducing spirits seduce them to believe a lie. A to jsou ti lživí duchové, kteří přesvědčí člověka, aby uvěřil lži. And let me say this, when you believe a lie, you become under condemnation and under a law. A jakmile uvěříme lži, tak se zákonitě dostaneme do odsouzení a zákona. Think about it. Everyone who's under religious spirit is under a law and under condemnation. Protože každý, kdo je utlačován duchem náboženství, prožívá odsouzení a má pocit, že prostě podléhá jakémusi zákonu. In Christianity we have liberty and freedom. Protože křesťanství a proti tomu křesťanství přináší svobodu. Not to do what we want to do. A ano, není to svoboda k tomu dělat si co chci. But to be compelled under the leading of the Holy Spirit to do the Father's will. Ale svobodu k tomu, abych se nechal vést Duchem svatým a mohl konat Otcovu vůli. Verse 4.
Čtvrtý verš. It says, every creature of God is good and nothing to be refused. Neboť všechno, co Bůh stvořil, je dobré a nemá se zavrhovat nic, co se přijímá s děkováním. Yes. It is to be received with thanksgiving. Posvěcuje se to skrze slovo Boží a přímluvu. And for it to be sanctified by the word of God and prayer. You read that. Okay. Mm-hmm. Listen, when you pray before you eat. Když se modlíte, než jíte. Everybody prays before they eat. Modlíte se všichni předtím, než jíte? If somebody starts to eat before we pray, we call them prasátko. A když se u nás někdo, když někdo začne jíst, aniž by se pomodlil, tak dostane titul prasátka. Okay. You know why you pray before you eat? Víte, proč se modlit předtím, než jíte? Well, number one. Za prvé. You can sanctify the food. To jídlo se modlitbou posvěcuje. Okay, you come because all the toxins and all the you just sanctify the food. Prostě nevíte, co v tom všecko je. Posvěcujeme jídlo, které přijímáme. Hopefully, if you buy it from, oh no, it's a... The next thing is that you give God thanksgiving for it. Další, proč se modlit, je, že v modlitbě Bohu děkujeme za to, co nám dal, že to jídlo nám dává Bůh. Thank you, Father, for this food. Otče, já ti děkuju, že mi dáváš toto jídlo. Children, you be thankful when you pray for the food you get. Děti, děcka, buďte vděční, modlete se s vděčností za jídlo, které dostáváte. I've been to poor countries. Já jsem navštívil země, kde je opravdová chudoba. I see what they eat. A viděl jsem, co jedí. Okay, be thankful for everything. Amen. Buďte vděční za všechno. Yeah, how much time we got? How much time are you going to give me? Kolik času ještě máme? Kolik času mi dáte? Can you give me a few more minutes? Dáte mi ještě pár minut? All right then. Okay, good. I'll be here till kolik já chceš, že budu tady do večera. A my končíme v knihe Zjevení. Možná. Okay, let's go to verse 6. Šestý verš. It says here, if you put the brethren in remembrance of these things, you shall be a good minister of Jesus Christ. Když budeš toto předkládat bratřím, budeš dobrým služebníkem Krista Ježíše. Nourished up in the words of faith and of good doctrine, whereunto you have attained. Živeným slovy víry a dobrého učení, které jsi osvojil. Now, I think Paul is trying to say this. There is some spiritual food that we need to eat. A my, já věřím, že apoštol Pavel se nás snažil upozornit na to jednu věc, že je duchovní pokrm, který máme přijímat. I can't pressure you to read the word. A já vás nemůžu tlačit nebo přinutit, abyste četli Boží slovo. But I do say this, I'll give you a recommendation. Ale co můžu udělat, je můžu vám to doporučit. The more you get stuck into this book. Můžu vám dát toto doporučení, čím víc se ponoříte do této knihy. The more the blessings will overtake you. Tím víc vás přemohou jeho požehnání. The more of the favor of the Lord comes upon your life. Tím víc Boží přízně sestoupí na váš život. You'll see changes happen in your life, they'll just come like that. A změna ve vašem životě prostě přijde takhle. But it's just not reading the word. Ale jako číst nestačí. The Bible doesn't say read the word. Bible neříká, nás nevyzývá k tomu, abychom doesn't četli it, slovo. Tam to, to nenajdeme. Co říká, že máme dělat? If you hear the word, máme slyšet, hear the naslouchat word. Božímu slovu. You know what it says in Joshua 1:8? A Jozua 1:8 tam se říká. It says today if you hear, dnes, if you meditate on my word, if you hear my word. Budete, jestliže dnes poslechnete má slova, budete nad nimi rozjímat. Day and night. Ve dne v noci. And shall do according to this book of the law. A tahle kniha zákona neodejde, nebo budete podle ní jednat, neodejde od. You shall prosper in all things. Pak se vám bude dařit ve všem. Hearing. Slyšet. How do you hear the word? Slyšet. A jak naslouchat Božímu slovu? You give room to the Holy Spirit to speak back to you through the word. Tím, že dáte prostor, příležitost Duchu svatému, aby k vám zpětně mluvil skrze Boží slovo. And if you don't know how to do it, this is what you do. A jestliže nevíte, jak to udělat, tohle je jeden ze to, takhle to můžete. The Holy Spirit is the teacher. Protože Duch svatý je učitel. The Bible says in John, he said he'll lead you into all truth. Bible nám v Janovi říká, že on je ten, kdo nás uvede do veškeré pravdy. This is the truth. Tohle je pravda. John 17:17 says thy word is thy truth. Říká, tvé slovo je pravda. Holy Spirit, speak to me about the truth of your word. Duchu svatý, mluv ke mně pravdu svého slova. Reveal to me what you're saying to me. Ukaž mi, zjev mi, co je to, co mi chceš říct, co mi teď říkáš. And shut up. A pak buďte sticha.
and allow him to talk. A nechte ho, aby mluvil on. And he will. A on bude. Guaranteed he will. To je zaručeno, že bude. It's dialogue, my friends. Protože přátelé, opravdu je to dialog. It's not just a monologue. Oh God, give me this and. Není to ten monolog, kdy řekneme: "Je, Bože, prosím tě, dej mi." A raz, dva, tři, čtyři, čtyři. I'll tell you how I do it. Maybe it might help you. I don't know. Já vám můžu říct, jak to dělám já. Třeba to k vám k něčemu bude. When I read and I'm not sure, I get up. Když čtu Boží slovo. And I pray in the spirit. A najdu něco, co mi není úplně jasné nebo čím si nejsem jist, stoupnu si a začnu chodit a modlit se v duchu. And I'll pray in the spirit as long as it will until I get what I need to hear. A modlím se v duchu do té chvíle, než neuslyším to, co potřebuji slyšet. 10 minutes. 10 minut. 1 hour. Hodinu. Doesn't make any. I'll do until I hear. To je úplně jedno, prostě dokud neuslyším. I need to hear. Protože potřebuju slyšet. You see, my spirit prays. Můj duch se modlí. Where does God speak to? Your spirit. Ke komu Bůh mluví? K našemu duchu. He's not going to speak to my intellect. On si nepopovídá s mojí inteligencí. A jasně, i ta hlava je potřeba, ale nejprve všechno přichází do našeho ducha. So my spirit is open unto God when I pray in tongues. A tak když se modlím v jazycích, můj duch je otevřený Pánu. So I can receive from that. Abych mohl přijmout z téhož ducha. Pray in the spirit. Modlete se v duchu. Read the word. Čtěte Boží slovo. Amen. I think I'm finished for today. Já myslím, že tady to dneska ukončíme. There are so many other good things in the book of Timothy. A Timoteus dál přináší mnoho dobrého. How many of you got something out of this today? Pro kolik z vás to dneska bylo k užitku? Něco jste si z toho odnesli? Is this what you really need to hear? You need to hear stuff like this? Je tohle něco, co potřebujete slyšet? Because I need to know. Protože i já potřebuji vědět, jestli. God has put things on my heart to share with you, but I feel I need to do this. A protože Pán mi dává věci na srdce, které mám dělat, a já věřím, že tohle je to, co jsem udělat měl. I only know one thing. A já vím jedno. If I preach God's word, I can never go wrong. A jediným jsem si jist. Budu-li kázat Boží slovo, nemůžu to minout. You understand? Because this is the truth. Protože tohle celé je pravda. Oh, Pastor Randy said this. Protože to není a nemůže to být o tom, že pastor Randy řekl. No, Pastor Randy told you the word of God. Jediné, co vám pastor Randy má říct, and the Bible je does, Boží slovo. Does translate itself. A Bible ta vykládá sama sebe. Boží slovo se vykládá Božím slovem. So we'll see what happens next week. I don't a tak know. Uvidíme, co se bude dít příští týden, nevím. Okay, but if this is blessing you, that would be wonderful. Ale jestliže tohle that. Pro vás bylo požehnáním, byl bych rád. Let's all stand. Pojďme se postavit. I have a prayer that I'd like to share with you. Protože mám na srdci modlitbu, o kterou bych se s vámi chtěl podělit. And it's something that we spoke about today. A týká se něčeho, o čem jsme mluvili dnes. And it's something that I've been praying about quite recently. A je to něco, za co se v poslední době modlím. I believe there are many of you here, not some, but many of you here who have been called into a ministry. A já věřím, že mnozí z vás, ne někteří, ale mnozí z vás jsou povoláni do služby. And it's not to say that, oh, God's going to send me to Africa and. A to není tak, že říká, tak Bůh mě teď pošle do Afriky, a kdo ví kam. Some of you need to go, I can tell you that. Některým by to prospělo, to ano. Some of you need to go. Některým by to maximálně prospělo, ale. But God is calling you into a special ministry, each and every one of you, that you may think that you're not able to do it. Ale Bůh vás volá do určité specifické služby a vy nevíte, si říkáte, že to asi nezvládnete. Good. Nebo nevíte, jak na to. A to je dobře. Good. Because when you say you can't, he can. To je dobře, protože když konečně my uznáme, že my sami nemůžeme, v té chvíli on může. Good, because there's grace going to abound in that situation. Protože to jsou situace, ve kterých může být přemíra milosti. My prayer is going to be this morning. A tak se dnes ráno chci modlit. Prayer of faith. Ve víře? Some of you step out. Protože to je něco, do čeho musíte vkročit. And it's going to be a prayer of agreement. A modlitba souhlasu. That if you agree what the Spirit is saying. A jestliže budete souhlasit s tím, to co říká Duch. Let God build you up. Ať vás Bůh podle toho vybuduje. Then release you into that area. A potom vás do té oblasti vyšle.
Father, in the name of Jesus. Otče, ve jménu Ježíše. I thank you for my brothers and sisters. Já ti děkuji za své bratry a sestry. Thank you for the fivefold ministry. Já ti děkuji za tu pětidílnou službu. To build us up. Která nás má budovat. To build us up into the knowledge of Christ and become the perfect man. Budovat nás k plnému poznání Krista, abychom se v něm stali dokonalými. Father, there are many here today that you're speaking to. Otče, ty tu dnes ráno mluvíš k mnohým. And Father, there's a lot of doubt and unbelief in their hearts that they say, I cannot do that. Ale stejně tak mají v srdci pochybnosti, protože říkají, já tohle nezvládnu. Father, in the name of Jesus, I come against that spirit. Otče, ve jménu Ježíše, já se stavím proti tomuto duchu, proti té lži. That they can start to rise up inside and said, we can do all things through Christ. A já tě prosím, aby oni povstali a začali povstávat v duchu s tím, s tou jistotou, že všechno mohu v Kristu. Father, those who you are calling right now. Otče, ty, které ty teď povoláváš. May you separate them unto a good work. Sám je odděl k dobrému dílu. That Father, they can run the ministry well. Aby mohli běžet, aby mohli jít ve službě dobře. And keep the faith. A víru zachovat. In Jesus name, I thank you for these last days. Ve jménu Ježíše, já ti děkuji za tyto poslední časy. That you are going to build up the church. Že ty sám budeš budovat církev. And you're going to build each and every one individually. A každého z nás jednotlivě. That there'll be a great unity and strength amongst us. Aby mezi námi byla jednota a pevnost, síla. And we'll see the signs and the wonders and miracles following the preaching of the word. A my byli svědky divů, znamení a zázraků, které následují kázání Božího slova. Holy Spirit, reveal things to our church. Duchu svatý, ukazuj věci, které máme vědět této církvi. What we need to, where we need to be. Kde máme být s tebou? How we need to do it. Jak máme dělat to, co máme dělat a s kým? So Father, I'm asking right now, a tak tě, Otče, prosím, ve jménu Ježíše, that each and every one that is here will hear the voice of the Spirit. Aby každý z nás, jak jsme tady, slyšel hlas tvého ducha. And let them step out in faith. A vykročili jsme ve víře. And Father, we agree right now that your will be done in us and through us for your glory. A Otče, ve jménu Ježíše se shodujeme, že tvá vůle bude vykonána v nás a skrze nás ke tvé slávě. In the name of Jesus Christ. Ve jménu Ježíše Krista. And all the saints of God agreed and said. A všichni Boží svatí v souhlasu řeknou. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. We got to take an offering, I guess. Bude vybrána sbírka. That would be good. Who's doing that? You?